BOOM! Vítejte u nového vlogu, bum bum bum. Tohle není úplně vlog, ale je to spíš top věci, které jsem si všiml v Americe, že jsou naprosto odlišný od Česka. Pojďme se na to vrhnout. Je tady dost věcí, které mi přijdou lepší. Samozřejmě tady jsou nějaký horší, ale já se budu teďka chytat spíš těch lepších pointů, i když za mě jsem tady tolik špatných věcí nenašel. Začneme těma mým podstatnýma a postupně půjdeme do těch zajímavějších. Jako první, a to je pro mě horší, je to zvláštní. Je tady poměrně čisto na ulicích. New York je takový jak kdy, jak to chytíte, někdy to je uklízený, někdy ne. Ale prostě to se stává asi všude. Ale je to poměrně čistý, ale Česko je asi čistější. Už jen kvůli tomu počtu lidí to asi není úplně reálný, aby to bylo stejný. Ale co je hrozný, když jdete po ulici kdekoliv, ještě jsem zapomněl zmínit, budu mluvit o Connecticutu a New Yorku a Long Islandu. Předtím v prvním městě, kde jsem byl, to byl Montauk a to bylo na Long Islandu, vlastně úplný konec Long Islandu a tam koše na hlavní ulice třeba byly. Ale tam jde o to, že v tom městě byla jedna ulice. Jedna hlavní ulice. Tam byla promenáda a tam byli všichni turisti, takže proto tam pravděpodobně byly i ty koše. A v Connecticutu, tady jsem byl v pár městech a tady to je fakt hrozný. Já nevím, koupíte si zmrzlinu, jo, a dávám k tomu ubrousek, plácnu. A ten ubrousek někam chcete hodit, nebo koupíte si vodu a chcete to vyhodit. Tady není nikde koš. Koš tady nenajdete. Poměrně ani v New Yorku je o dost méně košů, než byste čekali. Jako na Times Squareu a takhle, tam koše jsou, ale pak jdete jinde po ulici, jdete třeba do Brooklynu a tam koše poměrně chybí. Já vím, zní to jako naprostá kravina, ale pak když chodíte a prostě správíte den ve městě, tak si najednou uvědomíte, že ten koš jako by se občas hodil. Protože pak se stane, že jste i o Times Squareu jednu ulici a jako ten koš nevidíte třeba 5 minut, 10 minut. To zní jako debilně, ale prostě když jste v New Yorku, tak chodíte 20 mil za den, což já nevím, teď je kolik, to zase kecám. Prostě když jste v New Yorku, tak nachodíte třeba 20-30 kilometrů a jako chcete, dáte si jídlo nebo něco a teď máte tácek nebo něco, čo máte to jídlo a chcete to vyhodit. Koš nenajdete. Chcete, já nevím, vysmrkáte, chcete vyhodit ten kapesník, ten koš tam není. Já vím, to jako kravina, ale prostě je to takový zvláštní, že tady nejsou koše. Nevím. Vím, že teďka docela obletělo to video s tím starostou New Yorku, hlavně v Česku, kde mluví o těch popelnicích. Nechci říct, že tomu jako Češi nerozumějí, ale tady prostě jedinej, oni vědí, co jsou popelnice, tady popelnice jsou. Není to žádný nový zázrak. To není žádná nová věc, jak si tam spoustu Čechů myslel a psali tam strašně inteligentní věci. Tady fungoval jiný systém, že dávají pytle na ulici. Jo, co jsem se tak jako na to ptal Američanů, tak před covidem to nebyl takový problém a sváželo se to pravidelně. Pak byl covid a ubrali se dny, kdy popeláři sváželi tyhle pytle a začal to být velký problém a teď se přechází kvůli tomu na ty popelnice typu. To už jako moje domněnka, že kvůli tomu na to přicházejí, ale působí to tak. Uvidí se, jak to bude fungovat, ale musíte si říct, že tam je prostě 13 milionů, 10-11 milionů lidí ve městě a odvez si ty popelnice. Plus ta doprava. A k tomu se dostáváme k druhému bodu, dámy a pánové, pum, přichází doprava. Něco, co známe z filmu, kde na sebe žlutý taxiky, všude jen trouby v New Yorku. A co mě extrémně překvapilo je to, že v New Yorku ta doprava není zas tak hrozná. Jako je hrozná, ale já třeba osobně jsem vystresovaný byl víc 100krát v Praze, kam jet a všechno, než v New Yorku. Jako lidi tady troubí, ale musíte si zvyknout na to, že to troubení jako nic prakticky neznamená, jo, je tam někdo na mobilu, tak člověk zatroubí, nikdo naštvaný není, když to není nějaký úplně šílený, že dum. Vím, že jsem se tady bavil s tou hostmama, tam mi říkala, že dřív měli problémy s těma zbraněma, že jo, oni to jako furt mají, ale v New Yorku to je poměrně bezpečnější, než byste čekali. K tomu mám tady takový bod taky, ale teď vlastně to můžu navázat na chvilku, dejme tomu takový krátký odpočovací bod. Bezpečnost. V New Yorku se cítím bezpečně. Ano, je to neskutečné, dost lidí by čekalo, že to tady je hrozný, že vás každý okrade, zastřelí, ale já se v New Yorku cítím vždycky super. Byl jsem v Brooklynu, některým lidem řeknete, že jste z téhle části Brooklynu a řeknou vám úplně, co je tady Američani, já jsem se tam nějak špatně nikdy necítil, byl jsem tam docela dost nocí, byl jsem tam vlastně 2 nebo 3 týdny v kuse. Jsem chodil na Manhattan, do Brooklynu zpátky, kde byl byt,
Bylo to v části já nevím kde to bylo, jak se to jmenovalo. Bylo to prostě ulice Clarkson Avenue, můžete si to najít, je to v Brooklynu, je to někde tak jako ve prostřed. Je to u toho parku, je tam velký park a já si teď nemůžu vybavit jméno, dám ho sem. Jako poprvé, než se do toho trošku dostanete, tak to možná může být nekomfortní, ale potom, protože nevíte vůbec co čekat, jo, potom jako, nevím, jestli znáte Ameriku jako já jsem poprvé, znal jsem to z filmu, nevěděl jsem co čekat, jako za mě super, lidi hodný, ne, tomu nemám co říknout. Ale vraťme se teďka k řízení. Řízení tady je zajímavý. Co mě jako první věc, která mě totálně byla do očí, když jsem přijel a už jsem to slyšel jako trošku dopředu, když jsem si něco zjišťoval, já o Americe jako vím nějaký věci, ale třeba takové věci typu změny v řízení jsem si jako úplně nečekoval. Ale toho už mi bylo řečeno dopředu. Stopky. Tady neexistuje přednost zprava a je tady jenom stopka, takže když přijedete na křižovatku, když tam není hlavní, tak tam jsou 4 stopky, všechny zastavy a ten, kdo první přijede, ten má přednost. Já vím, to zní jako, že to znělo tak jako z filmu, že vždycky jsem si říkal v Americe, že někdo jde do křižovatku a vždycky tam někoho srázejí auto a říkám si, jak se to může tady furt dít. Pak jsem si říkal, ty vole, ty tady mají ty stopky, to se musí dít furt. No a teď, po tom roce, to je neskutečný. Ten systém funguje parádně, občas se stane jako jednou. Za ten rok se mi stalo třeba 5krát, že jsem viděl nějaký incident s tou stopkou, že se to spletlo nebo takhle ne, ale vždycky mávnete a ty lidi jakože úplně v pohodě, kam, úplně vyklidněný, žádný stres. A k tomu se dostávám k dalšímu bodu, lidi tady jezdí neskutečně v klidu. I v New Yorku mně to přijde naprosto klidný ježdění, vůbec to nechápu, nerozumím tomu, přísahám. I v Liberci se cítím víc ve stresu, než řídit v New Yorku, což je naprosto divný. Nečekal bych to ale úplně. Jezdím tady každý den, teď jsem v menším městě, ale i na to malé město, jako to je město velký, jako kde žiju v Česku. Je to Connecticut, ale je to u pláže, což znamená, že tady je velký provoz teďka v létě, je tady hodně turistů, hodně lidí sem jezdí na léto jenom. Je tady mraky domů u jezera, který lidi používají vlastně na to léto. Takže teďka tady je provoz úplně šílený, a ty problémy na dálnici, kde vlastně jsou zasekaný totálně, nemohl jsem se vybavit český slovo, kde jsou kolony, na dálnických jsou naprosto velký kolony. A z mý zkušenosti v Česku, když jsem v koloně, tak jsem tam zaseklý na 10 let. Jo, jako hrozný. Tady. Ty lidi jakoby se nesnaží předjíždět, takže se jede ve vlně a docela to jde. Ale co musím fakt ocenit? Musím tady ocenit a pochválit úplně neskutečnou věc pro mě, a to je zipování. Neskutečný. Lidi tady jako pouštějí všude, kde čekáte, první člověk vás pustí. Máte dálnici, 4 pruhy, chcete předjet, chcete vyměnit ten pruh, automaticky, nebo zipujete, automaticky ten člověk jako pozastavuje, přibrzďuje a pustí vás. A to se děje skoro všude. Nemluvím za celou Ameriku, neříkám, že Texas nebo Kalifornie jsou jiný, to nedokážu říct, ale tady z mých zkušeností to je neskutečný, jo. Jediný, co bych tady zdůraznil, tak to je, že celkově, jako jak tady řídí, nevím, jestli to je tím, že proto jezdí pomalu, ale řidiči tady působí víc zmateně, jo. Co je hrozný, naprosto hrozný, my máme vtipy o tom, že BMWčka nedávají blinkery, tak tady přísahám, tady blinker nedává nikdo. Tady když jim dodá blinker, tak tě naprosto překvapí, většinou mi přijde, že to spíš je Evropan. Jako Američani a blinkery, to je něco neskutečného, to je, jdete ve 4pruhový dálnici a týpek tam takový jezdí z pruhu jak chce. Další věc je, a to jsem úplně zapomněl, předjíždění zprava. Ano, tady se předjíždí ze všech pruhů, vás předjíždějí, nikdo vůbec neřeší. Oficiálně by to tady mělo taky být, že zleva, ale předjíždí vás zprava zleva. Musíte si na to dát trošku bacha. Nevím, jestli to jako je oficiální nebo ne, když jsem se ptal, tak říkali, že to nedělá, že prostě ty to každý dělá a policie ti neřeší. A k tomu se dostávám další věci. Policie. Věc, který jsem se naprosto bál, jestli budu stopnutý policajtama a co budu dělat, protože začnu panikařit, protože chápete, Amerika a cops. Bavil jsem se s pár policajtama různě na akcích, pokaždý naprosto. Hodný lidi, mávnete, pozdravěj, žádný problém. Fakt jako policajti super za mě. Je tady hodně jiný to, že
nebo nezaregistroval jsem to u nás. Po každý tady nějaká stavba, ale jakože fakt každá, tak na začátku a na konci začíná to tak, že něco opravují. Tak 100 metrů plácnu, 100 metrů předtím máte ceduly, že tam je stavba. Jasný, chápem. Potom tam je ale tabule, kde jsou zdvojnásobené pokuty, protože tam probíhá ta stavba a můžete pravděpodobně někoho ohrozit. Když přijete stavbě, tak na začátku a na konci je většinou policejní auto a ty policajti jsou celý den na té stavbě s těma lidma, ale jsou takové v autě nebo chodí kolem a řídí dopravu. Což pomáhá extrémně tomu, že ta doprava jako je furt plynulá. Je nějaký problém. Tady třeba u nás ve městě, jak to je menší město a máš tady jsou všude jako ty světla, tady jsou fakt všude. To je hustější doprava. Každý den na křižovatce tady přijde policajt a jede ručně semafor, aby to rozhejbal. Neskutečně, jako nechápu, to jsem třeba nikdy neviděl. Ani jsem nepřemýšlel nad tím, že můžeš ovládat u toho, když si stoupneš, že tam jako je nějaká bedna. Teď třeba řeknete, ježiš, to je dement, ale já nevím, já jsem na tím nepřemýšlel, nikdy jsem neviděl, že přišel jako policajt u nás, otevřel by tu bednu pod semaforem a potom by sám ručně odvládal semafor. Nevím, neviděl jsem to. Potom jsem jako já nevím, já jsem měl za to, že ty policajti už nestojí někde na křižovatkách a neukazují vám, kudy máte jet. Viděl jsem to v New Yorku, super, funguje to. Tady to dělají taky. I v těch menších městech. A super, jako funguje to. Já jsem z toho fakt překvapený, jak to funguje. Takže to byl takový dotah s policajtama. A ještě poslední věc na policajtech. Nemám ponětí, co tady musíte udělat, aby vás zastavili. Jo, furt se říká, že rychlost tady nesmí překročit takové městě máš většinou 25 mil za hodinu nebo 35. Myslím, ve většině městech to taky. A pak máte dálnice a tam je 55 mil za hodinu. Nejsem si teď jako jistý, jak to přesně vychází, jestli to je 55, že je 90, 35, jestli je 70, 25, že je 50. Nejsem si úplně jistý s tím, sorry, já jsem to nezjišťoval, tím jak tady jezdíme v milích, tak to nemusíš ani zjišťovat, protože na autech všude jsou miles a nemusíš nic zjišťovat. Takže to neřeším tolik, ale vím, že jsem to nějak přepočítal tu dálnici a ta dálnice je fakt plná. Ale policie tady nehlídá, ani tě nestopnou z 90%, nevím, právě to mě zajímá, co musíš udělat, protože většinou jsem se ptal, tak mi řekli 55 jako limit, ale do 75 tě ani nezastaví. Takže tady lidi lítají prostě 95, 105 a nikoho nezastaví. Říkám, že někdy jsem to udělal já, možná, někdy jsem tak jako jel, neříkám nic. A pak tam vidíš ale hromadu lidí, kteří zastaví skoro den co den, víc zastavený lidi. Já nechápu, co ty lidi dělají. Jo, nechápu. Další věc, všeobecná informace podle mě tady, že tady je povolený tuning na autách, což u nás jako není, celkově v Evropské unii podle mě není úplně povolený. Takže tady kolikrát vidíte jako fakt hustý věci. Vím, že tady jsou jiný pravidla s tou technickou, to je taky docela mazec někdy, co vidíte. Ale zase to stojí za to, když to vidíte, tak si řeknete, cože? What? Ale je to sranda. Jako ty poslepovaný auta izolepama, nebo auto se prostě vypadá, že se rozpadne, když do něj foukne vítr trošku a může to jezdit, což je takový zvláštní. Jediné, co mi fakt vadí, když mi bylo 18, tak ještě nějak kolem toho, když mi bylo 18, byly povolený, nevím přesně ten rok, ale byly povolený, nebo nebyly povolený, ale lidi to dělali, ty barevné světla. Já myslím, že to bylo povolený a pak zjistili, že to je na píču, tak to zakázali. Já nejsem si tím 100% jistý, jestli to prostě nějaký lidi s tím jezdili. Jakože vím, že mě to sralo, ale tady, jak to je povolený, tak tady kolikrát vidíš, že ješ večer a oni mají závodní světla, což myslím, že můžou mít větší svítivost. Nejsem si úplně jistý, jak to funguje. Někdy jsem to čet. A jako když vás osvítí, jdete o půlnoci nebo v 1 ráno a jste fakt unavený a přijede týpek a ten na vás svítí zeleným nebo modrým světlem nebo červeným, tak je to fakt bolest. Co mě taky překvapilo, Tesla tady je Škodovka totální. Já jsem čekal tady hodně, ale ne až tolik, jakože tady to je jako brutální. Jako máte tady extrémně moc těch pick-upů, Fordy, Chevrolety, velký SUVčka, GMCčka. Je tady toho mraky těch aut. Je super, že každý auto tady má skoro jako fakt parádní zvuk, jo. Tak, trošku se nám tady změnily světelné podmínky, zase omlouvám, prostě se stmívá a já jsem se trošku zdržel. Tak a my se můžeme dostat k dalšímu bodu, který je ještě takový trošku nepodstatný, ale stojí za to říct. A to jsou toalety. Toalety tady jsou všude. Taky to zní, já vím, takže to není tak podstatný, ale potom, kdy chodíte celých těch 20 km po New Yorku a prostě kdekoliv jdete do, já nevím, zrovna v HMku to není, jo, ale jdete prostě do obchodáku, jdete si vyzkoušet věci a tam jsou záchody. Je tady mraky, všude. U nás jsou podle mě většinou jako v restauracích,
a potom máte v obchodáku, ale tady jsou prostě skoro všude, v každém obchodě, no ve většině, plus všude zadarmo. Což se prostě hodí, jste turisti, hodí se to a i ne turistům, prostě lidem, kteří tady žijou, se to hodí, jste ve městě, ne, potřebujete záchod, jdete. A já vím, řeknete si, bože, to je nechutný, nesnáším veřejný toalety, ale tady jsou některé záchody, které jsou fakt pěkný. Jeden dobrý příklad je Bryant Park v New Yorku, tady záchody má prostě luxusní. No a teď se dostaneme k těm trošku důležitějším věcem a to je například jídlo. Jídlo tady je naprosto jiný. Jo, dále když jsem přijel, nevěděl jsem o jídle nic. Začneme předsudkama o jídle. Hodně lidí si tady prostě myslí, že lidi tady jedí jen fast foody. Jo, já jsem s tím taky, že to tady bude úplně nezdravý 100%. A je to trochu složitější, než se zdá. Čím to je? Nemám ponětí. Ale důležitý pro mě je, že to vidíme fakt zkresleně a to se vám to tady otevře oči. Z fast foodu tady jsou mraky, jo. Fast foody jsem tady zkusil, zajímalo mě, jaký to je. Prostě mě to zajímalo, jo, není tomu žádný důvod. Já jsem v Česku fast foody docela jet a řekl jsem tady chci skončit. A já vím, ironie do země fast foodu, je to divný. Ale podařilo se. Dostaneme se k tomu. Takže do fast foodu bych řekl, že tady tolik lidí zas nechodí. Jako neříkám, že to tady je nějaký úplně healthy, ale v prostředí, ve kterém jsem se já pohyboval, a i v New Yorku to není tak hrozný s těma fast foodama. Když vidíte do fast foodu, z mých zkušeností, co já jsem viděl v New Yorku, tak do fast foodu primárně chodí turisti. Jo, není to tak, že by tam chodili tolik, mi přijde Američané. Není to tak šílený, jak si myslíme. Ano, pro mě je vtipný, že když už tam jdou, tak se vezmu jako brutální nálož a k tomu se vezmu tu dietní kolu. To je pravda, to se prostě děje. Ale jinak bych řekl, že tady lidi spíš chodí jako do restaurací a drží se normálních prostě jídel. Jo, můžete jít do takových jako polo fast foodu, že se tam normálně vaří, akorát jenom vydávají jídlo a není to, že by fakt, že byste tam mohli sednout. A nebo taky jsou okna, máte okno a má jenom terasu, což je taky za mě super. Ale jídlo, New York, na výběr jídla to je skvělý, máte prostě všechno. No a teď se dostaneme k tomu nakupování jídla. U nás existuje, nebo říká se to, já nevím, jestli to prostě nie, ale furt se řeší, že je dvojitá kvalita jídla. Otázka, je tady? 100%. Pamatuju se South Parku a dost jako věcí ze South Parku, který jsem viděl a vtipu, tak to bylo vtipný, ale někdy se nepochopil, jako jak vtipný to je, dokud jsem nebyl tady. Jako tady se to úplně změnilo. Tady fakt je rozdíl, do jakého krámu jdete. Jestli nakoupíte v normálním Stop and Shops, normální obchod bych řekl, jo, mají tam všechno, ale tady je problém, že tady fakt musíte kupovat poměrně organic food, protože tady to fakt poznáte. Já jsem to, co měla ta rodina doma, když jsem byl u první rodiny, před rematchem, tak jsem jedl to, co jedli oni. Pokud jsme měli ryby, super, ale jakmile jsem jedl jejich jídlo, mražený někdy. V případech, kterýma jsem se já setkal, tak mražený jídla tolik nejedí. Ale když ho jedli, anebo jedli takový normální, co koupíte jako v obchodě, tak mi potom bylo hrozně špatně, jo. A fakt jako by bylo mi blbě. Furt jsem měl pocit, že úplně prasknu. Pak jsem šel do jiné rodiny, ve které jsem teďka. Je to single mom a hodně kouká na to, jaký jídlo kupuje, jak kvalitní. A tady jsem objevil to, co znamená tady organic food a až jsem to pochopil. Začal jsem tady jíst normálně, začal mi jídlo zase chutnat, protože předtím jsem byl úplně, jsem mi nechtěl vůbec jíst, já jsem měl skoro jen vajíčka a tortily, protože mi prostě skoro nic, přišlo mi, že nic nemůžu jíst, protože všechno bylo hnusný. A ať už to byla zelenina, ovoce, ze všeho mi bylo blbě. Pak jsem přijel sem a objevil jsem to kouzlo organické pozdravy. Tady neříkám, že u nás, tam se jede to, že u nás je bio, a hodně lidí, ježiš, bio, se jídla to kupuje, já v tom zatím třeba nepoznal. Ale měl jsem problém s tím, že v mým případě to budu zkoušet i v Česku potom, protože jsem měl alergie na zeleninu a ovoce, a to skoro všechno. Přijel jsem sem a tady mi to zmizelo. Což je takový zvláštní, může to být prostě, nevím proč, nemám ponětí, možná se prostě nezměnilo. A nebo jiný postřiky na dozrávání věcí, nemám ponětí. Ale co jsem začal jíst tady to organické jídlo, tak začalo být dobře. Spravoval jsem mi hodně pleť. Jako když jsem sem přijel, můj obličej byl naprosto hrozný. Byl jsem takový opuchlej, měl jsem všude akné. Přibral jsem 10 kg tady. Přijel jsem, měl jsem 67 kg, po pár měsících jsem měl 78. Potom jsem to zhubnul a nabral zpátky, ale už bych řekl, že možná trošku ve svalech, snažím se tady cvičit. Ale co můžu říct, organické jídlo
100% se tady cítím líp, je to fakt hodně znát, co tady jíte, jaký značky kupujete a fakt se musíte koukat na to, co kupujete. Takže ta kvalita potravin tady fakt jako je víc než u nás, znatelně. Zní to jako pohádka, že si koupíte nějaký jídlo, že si vyberete správnou značku, že to bude organic a že to bude, ať už to je všechno, vajíčka, mlíko, ovoce, zelenina, prostě všechno tady je organic. Tak tady to nějakým způsobem fakt jako cítím. Ale dostáváme se k té horší části tady toho a to je cena. Jako tady je všechno drahý, jo? Že lidi budou argumentovat tím, že tady jsou jiný platy. Jo? Ale ty lidi to tady nezvládají úplně stejně některý. Jako ty nájmy jsou šílený, to jídlo je šílený, služby tady jsou šíleně drahý, jo? Za stříhání jsem šel poprvé, jsem platil $25. To mě ostříhá fakt hrozně. Co musím říct z mojí zkušenosti, stříhal jsem za 4krát, z toho 2krát to bylo úplně příšerný, jednou to bylo super. 25 poprvé hrozný, 50, to jsem byl v New Yorku u klasického barbera a to bylo jako takový nějaký, prostě neurazí, nenadchne. Všechno tady je drahý, takže to napůl to odpovídá, ale je to takový sporný. To bylo ke službám, ale teď se vrátíme k tomu jídlu, protože jsem zase odbočil. Jídlo naprosto neuvěřitelně drahý. Jako celkově tady jídlo, některý můžete najít takový podobně renovaci, ale když chcete do toho organic food a jdete do Whole Foods, já zkusím najít někde účtenku a nevím, jestli najdu. Ale například jsem kupoval 6 jablek, sýr, 2 jogurty, 1 kuřecí maso 300 gramů a 1 krutí maso na burgery mletý za 1200 nebo 1400 přepočet, $75. Jako za mě to je hrozný. I když jsem koupil vlastně jenom banány a jabka, tak jdete většinou za 5-6 stovek. A to máte 4 banány a 6 jablek. Já jsem v Česku nebyl rok, takže nevím ty ceny, ale jako předtím už to, po koroně se to měnilo i u nás, ale myslím si furt, že nejsme na tom, že 6 jablek a 4 banány stojí 5 stovek. To si úplně nemyslím, že tam někde jsme. I tady s českým platem, nebo ušetřením nějakýma 200 000, tak to tady je docela nic. Ale taky záleží v jaký lokaci budete. Jo, ten New York je furt drahej a Connecticut je poměrně taky drahej. Takže jiný státy možná na to budou líp, neříkám, že všude to je stejný, ale tady to je prostě všechno drahý. No a poslední věc, co mě u cen jako neskutečně štve, tak je taxa. To, že koupíš cokoliv a připočtou ti taxi až v té chvíli, kdy platíš, to mi přijde naprosto hrozný. Nevím, kdo to vymyslel, k tím je to úplně stupidní, že si spočítáš oblečení, řekneš si $90, to je super a když pokladně je to 140. Určitě se to dá dopočítat, ale prostě když tady jste v tom obchodě, tak si nechcete připočítávat daně k tomu a je to otravný. Je to prostě jenom otravný, jo? Je to věc, která tady je a je to otravný. Pak bych ještě skočil do toho s takovou malou vsuvkou a to je taková nepodstatná věc taky a to jsou kina. Kina? Naprosto super. Kina, jdete, kliknete, sedačka, jedou vám nahoru nohy, vy si lehnete, naprosto skvělý. Koupíte si jídlo, hodně kinech je, že vám doplnějí pití zdarma znova. Nejsem si jistý, jestli je omezený, nebo to je na jedno dotočení. Třeba když jsem byl v jednom v Regalu, tak tam bylo jedno dotočení a tady bylo třeba neomezený, kde jsme tady. Ale záleží na kterém kině a nevím, jestli to ve všech. A jestli to vůbec, třeba v nějakých to není vůbec. Cenově se kina pohybují úplně stejně, jo. Je to kolem 200 za lístek a za jídlo dáte 400-500, no. Takže to je takový podobný, to bych řekl, že to je podobný. Když jsem chodil do kina a já v kině trávím hodně času, tak v kině necháš tak 700-800, když jdete 2 lidi a koupíte si jídlo. Takže to bych řekl, že úplně v pohodě. A je to jedna z mála věcí, které tady jsou cenově podobně. Jako když jdete třeba do baru, záleží kam jdete, ale v hodně barech v New Yorku zaplatíte třeba $20-25 za panáka. Asi záleží v jakém baru. Ve většině barech zaplatíte $25, mezi 15 a $25 za panáka tekily. Můžou být i dražší samozřejmě, ale za takovou tekilu v Česku dáš, já nevím, něco do kila, kolem kila. Dát 5-6 za panáka je pro mě bylo bolestivý. Většinou, když jsem někam šel jako fakt do baru a kupuješ si, tak tam necháš něco kolem 10 000, což prostě furt bolí. Ale já nepiju, takže tím se mi to docela vyřešilo. No a my budeme pokračovat v takových těch trošku komplexnějších věcech. A to pro mě znamená to, že lidi tady jsou naprosto jiný. Teď jsem zrovna koukal na video, kde se řešilo to, že Češi nechápou moc to, že Američani jdou a pozdraví tě a řeknou ahoj, jak se máš. Tohle je tady normální pozdrav jako pro nás ahoj, nebo dobrý den.
Češi si myslí, že četl jsem vyloženě komentáře. My jsme Češi, nejsme falešní jako ty Američani, který se ptají někoho, koho vůbec nezajímáte, jak se máš. Je to fráze. Vy můžete odpovědět. Kolikrát to těm lidem udělá den a tady se vás taky. Někteří to fakt myslí vážně, protože se prostě zajímají, protože mají dobrý den. A je tady něco takového, co se podle mě v Česku neděje, a to jsou small talky. Jdete do krámu, prodavačka, nebo potkáte někoho, někdo na vás začne tak z ničeho nic mluvit. A popovídáte si o blbostech a oni neřeší to, jestli vás něco jako my řešíme, že oni se zajímají, jsou tak falešní. Oni se prostě zeptají. Kámo, mějte trošku radost ze života, jakože je to fakt otravný, jak jsme hrozně negativní. Vlastně na někoho se jen podíváte a ten už vás chce probodat pohledem, že jste úplný dementi, protože se na ně divně podíváte, nebo křivě, nebo jako kolikrát jdu a jen se prostě podívám někam a úplně nevnímám a už se na mě někdo podívá a řekne, co čumíš? What? Ty vole, jsme úplně vylízaný, nebo já nevím. Takže to je první věc, která tady fakt funguje úplně jinak, kterou bych si rád odnes. A nevím, jestli to máte stejně, když jsem já byl dítě, tak mě babička učila pokaždý jsem chodil ze školky říkat každému dobrý den. Takže každému, koho jsem potkal, jsem říkal dobrý den. Teď je vlastně dítě schopný na tebe nadávat, že jsi úplný pičus. Kam čumíš, kámo? Je mu 11. Co to je? Co to je prostě? Já nechápu. Já nevím, já jsem vždycky měl takový respekt, víš co, když jsem bylo mi 10. Nemusíte mít respekt k věku, ale respekt k lidem. Jo, respekt k lidem podle mě trošku jako u nás začíná chybět. Ale to je hodně subjektivní názor. A chápu to, že nemůžete přitahovat. Chápu taky to, že někdo bude říct prostě jiná kultura. Já to chápu, že nemůžu stahovat nějaký věci odsud do Česka, ale to, že jsme nepřátelský a totálně takový jako xenofobní, že máme strach z cizinců, je prostě divný. A to nejde jen o to, že to je z cizích zemí, ale kolikrát Čechům vadí jako mluvit s jinýma Čechama. Za mě je třeba hodně jiný to, že oni tady nevykají, což to hodně ulehčuje. Jako 100% to je kulturou a že jsou prostě jiný nátury. Mně to třeba osobně vyhovuje víc, že vás někdo zastaví a řekne vám, ty jo, teď jako někdo pozná parfém a řekne, ty máš hezký parfém, zeptá se na značku. Takhle jsem byl třeba v metru a někdo se mě zeptal, byl jsem v Apple a týpek. Prodavač z Apple tipnul můj parfém, jakože že se mě zeptal, že to hezky voní a říká, já ho tipnul ho, říká. A teď začal se právě povídat. No, moje mamka, když mi bylo 16, tak mě do tady toho uvedla, že jo, když jsem začínal být jako chlap. A učila mě, jak se mám vonět a učila mi parfémy, takže teď mi vyjmenovala parfémy, co má doma. A tohle je prostě skvělý, že ty lidi jsou otevření. Poznáte hrozně moc zajímavých lidí. Kolikrát poznáte někoho na ulici a ten řekne, že zná tohle nebo že dělá tohle, je to úplně wow. V Česku jsme takový všichni uzavřený, což mě třeba nevyhovuje. No a o to, aby se dostal k věci, která mi tady jako vyhovuje 100krát víc, a to je, že já vím, že se říká, že tady jsou jako neomezené možnosti. Samozřejmě je tady větší trh, můžete dělat víc věcí, funguje tady jinak to, že nemusíte platit měsíčně nic, takže vlastně můžete zkusit nějaký job, můžete krachnout a jako, ale jsou tady zase věci s tou zdravotkou, co je hrozně drahý. Hodně lidí, co se ptá, tak prostě to neplatí. Jako porod, to mě zajímalo, protože v Česku řešil, že to stojí $10,000 ten porod, nebo sanitka pro tebe jede. A oni mi říká, no tak to nezaplatíš. A co ti udělají? Jakože jim to nezaplatíš a oni ti nedají to dítě, který porodíš, to se nestane, oni ti pomůžou s tím porodem. Prostě to lidi žijou takový hustle life. Jak bych tomu řekl, jako hustle life. Prostě ty lidi žijou hustle life. A jo, je to jiný. Samozřejmě tohle je kulturní věc, to v Česku dělat nemůžeš, protože u nás daně, cokoliv s penězma, to si sežereš jak blázen. Za to jsou brutální tresty, velký pokuty. Řeší se hodně v Česku ty zbraně taky. Tady jsem to pochopil, že jako není to tady tak hrozný, jak se zdá. Za tu dobu jste tady určitě za ten rok, co tady jsem, i jednou asi 4 bloky ode mě zastřelili ženskou. Ale samozřejmě máte víc lidí, je tady víc určitě takových konfliktů a událostí. Ale já se tady cítím bezpečně a nemám s tím takový problém, jak se může působit, dokud tady nejste, že to bude úplně hrozný, ale jako nepocítíte to prakticky. Jo. No a co se mi tady líbí extrémně je to, že lidi tady fakt jdou za svým. Já vím, že se říká jako americký sen, ale jde mi tady hodně o to, že lidi sněj a lidi zkoušej.
A není to tak, že každý, kdo něco dělá a zkusí, tak je za blbečka a každý se mu posmívá. Jo, lidi se tady jako podporujou, lidi jsou zvědaví, co děláte, něco jim ukážete a oni to podpoří, jsou zvědaví. Chtějí se s vámi dostat do kontaktu, protože nikdy nevíte, jak vám ten člověk může pomoct. Jo. Další věc je, tady lidi podporují poměrně dost mezi sebou biznesy, malý. Jo, jsou tady farmářský trhy, které jsou úplně skvělý. Co jsem třeba nečekal, nikdy jsem na to nekoukal, tak tady nejsou tolik obchodáky, co mě jako překvapilo. Ale když jdete do těch malých měst, tak třeba já jsem fakt z malého města, za Libercem, a tam obchody a ta malá komunita je poměrně docela krachuje a nikdo nic nikam jako nechodí, nikdo moc nikam nechodí, žádný obchody tam nejsou a tady najdete obchod. Člověka co? Brousí nože, zlatnictví, hromadu restaurací, vyrábějí náhrdelníky, jo a hromadu věcí. Já vím, že řeknete, ale my máme zlatnictví tady v tom městě taky a tohle taky, a tohle. Ale jde mi o to, že tady to není, že to je prodejna s nožema, to je člověk, co vyrábí vlastní ty nože a má malou prodejnu, kterou tady podporuje ta komunita. Jo. Předtím jsem byl ve městě, kde jsem bydlel předtím na Long Islandu, tak tam, ku příkladu, byl bar. Tím, že to je město, který žije jenom v létě, tak se na zimu všechno zavírá. Jsou tam asi jenom 1 nebo 2 bary, které jsou otevřeny celou sezonu. A ty lidi na schvál tam chodí a podporují to skrze zimu, aby podpořili ty lidi, aby to mohli mít otevřený. A jako fakt takhle přemýšlej. Ale já neříkám, že to tak je všude, ale přijde mi, že v Česku ta podpora moc není a že ty lidi přemýšlejí spíš, jak toho druhého zničit. Jako oni nad sebou, ty lidi podle mě mezi sebou můžou trošku profitovat. Jo, druhá věc, že tady ty lidi chodí ven, to pro mě byla extrémní úleva, já jsem předtím dělal v baru a měli jsme problém s tím, že nechodí lidi, jo, že celkově v Liberci to město bylo mrtvý docela a byl to problém. Tady fakt jdete ven, všude jsou lidi, všechny terasy jsou narvaný, jo, všechny, když jsou farmářský trhy, tak to je narvaný, tady je každý týden tady jsou 3 koncerty, někdy známější, někdy méně známý, po každý narvaný, 90% jsou vstupy zdarma, jako to město se fakt snaží, aby to tady bylo pěkný, je to strašně čistý, tady fungují jak úplně daně, jinak se dotuje to město, že ty lidi na to vlastně přispívají, je to úplně něco jiného, že... Ale jde o to, že oni si budují tu komunitu a ta komunita, ať už to je starosta, nějaký ty pod ním, tak oni komunikují s těma lidma, každý rok mají zasedání a tam volají a ty lidi, co tady bydlejí, tak schvalujou vlastně ty věci, co tady chtějí a schvalujou si rozpočet toho města a podobné věci. Já vím, že to nejde, protože u nás to je státní, je to úplně jiný systém, ale jako je to super, je to zajímavý, je to úplně něco jiného, zažít to, že lidi se mají prakticky rádi a není to, že se nenávidí, že se každý nenávidí. Já neříkám, že to tady je sluníčkový a že se tady nebude kudlit dozad a takhle, ale funguje to z mých zkušeností, co jsem tady pochopil, tak to funguje naprosto odlišně, naprosto jiná mentalita. A chápu, že mi dost lidí mohou argumentovat tím, že se to prostě nedá srovnávat, protože to je prostě úplně co jiného. Já to chápu. Ale můj názor na to je, že bychom se z toho mohli některé věci vzít, některé samozřejmě ne všechny, ale některé převzít, které prostě fungují. I když v televizi vidíte, nebo ze zpráv, co tak koukám, takže Amerika je úplně hrozný, ale ono to závěru jako tak hrozný není. Je to fakt hodně zkreslený, pak když tady žijete, tak je to úplně něco jiného. Jiný možnosti máte, to se ani nedá popsat, kolik věcí tady můžete jenom dělat, to je úplně šílený. A to jste v malých městech, v těch malých městech můžete dělat tolik věcí, že to je úplně neskutečný. A poslední věc, vím, že dost lidí tady říká, a abyste pochopili nějak ty small talky, tady to je většinou tak, že vlastně ty lidi fungují v těch small talkách, ale abyste si našli jako pravýho kamaráda, aby budovali přátelství, tak to tady je možná těžší než u nás. Co jsem koukal ty videa, tak tam právě odůvodňovali to, že Češi se nechají jako nejdřív musí toho člověka přijmout a až potom, a že to je z komunismu. A jako co to je za argument, kámo? Já chápu, že že lidi, co zažili komunismus, narození v 60. no, že naši rodiče a podobně to mají nějak zarytý, že třeba mají problémy s důvěrou, ale jako co to má společného se mnou? Já jsem komunismus nezažil, teď mluvím o lidech po 90. roce lidi po 90. roce narození, my jsme komunismus nezažili, takže já chápu, že některý lidi to mají v sobě, ale neberu to jako argument naší generaci, že se chováme tak, jak se chováme k lidem a že jsme fakt takový zapšklí vůči úspěchu ostatních a podobně. Nalíbí se mi to, fakt jako mi to nebaví. A další věc je drbání.
jako, že to je prostě neskutečný, no. Další věc, co jich probral, tak jsou děti, jako a celkově teenageři, tak jsou děcka. Ať už to jsou malí děti, střední školy, anebo vysoký. Tady se lidi fakt, ať to vypadá jakkoliv, tak tady se lidi extrémně hejbou. Malí děti tady mají brigády. Já tady jdu a 13letý kluk tady seká a chodí po sousedství a seká za peníze. Jsou tady fakty, to jsem nevěřil, že uvidím, ale jsou tady fakty stánky s limonádama z filmu. Je tady mraky teďka v létě. Je to vtipný, ale prostě to lidi podpořejí, protože jsou děti, že jo, tak jim ty peníze dají. Oni si za to pak koupí něco, to už funguje jakkoliv, ale fakt ti děti tady mají brigády, což je super. Ale taky je super to, že oni to dávají vlastně, ty ostatní rodiče těm dětem, co chtějí pracovat, tak jim dávají ty brigády. U nás to je trošku těžší najít podle mě brigádu. Není to taky jednoduchý, protože nemůžete k někomu moc přijít. No, já jsem to jiné zkusil, třeba to u nás taky jde, že k někomu přijete, řeknu, můžu vám posekat a oni jim za to dají 1000, což je super. Jo, že za to dají třeba $50, což to vám podle mě v Česku nedají, dají vám kilo, 2 kila možná. Když jste přišel ve 12, chcete litr za to, že někomu posekáte, úplně nevím, jestli to klapne. Ale zase chápu jiný ceny, jako jiná kultura, to porovnání není úplně stejný. Ale jako celkový pohyb, což je předsudek, teda extrémní podle mě, že Američani jsou tlustý. Já tady potkám skoro lidi, co jsou jenom namakaný, vysportovaný, všichni tady běhají, všichni chodí do posilovny, všichni zdraví jedí. Já vůbec nechápu, co to je, jako jestli se to změnilo v posledních letech, nebo to je takhle celou dobu a je to v nějakých jen státech, ale všude, kde jsem byl já, tak tam jsou ty lidi úplně v dobrý kondici a fakt jako se snaží být dobrý kondici. Fakt se snaží být dobrý kondici. A další, a to je poslední věc o zdravým životním stylu, tak to je to, že jsem čekal, tady bude kola a tady to. Kámo! O můj bože! To nepochopíš. Já jsem předtím dělal v baru, takže jsem si říkal, přestanu pít kolu. Já jsem přijel a říkal jsem si, to bude těžký, budeš tady a tady prostě kola, to je všechno. Jo, to nezvládneš. Já přísám jsem přijel a chtěl jsem si koupit kolu a tady všichni pijou vodu. Každý tady nosí nějaký flašky, jo, ať vidíte, já nevím, jestli jste viděli, tak tam třeba že se dělají prdel ze Stanley Cupu, holek. Nebo jak se to jmenuje, myslím, že to je Stanley Cup. Stanley Cup je NHL. Nevím, prostě takových lahví s brčkem, jo. A jako zrovna tahle je trošku cringe, jde o tu značku a o ten celkový, tak je to trošku cringe, ale všichni tady fakt mají lahve, všichni pijou jenom vodu z filtru, když si něco koupíš k pití, tak je to balená voda. A jedna věc, co jsem zapomněl říct, tak teď jsem viděl jedno video, myslím, že to bylo u kluků z Prahy a tam říkali, že je strašný problém si koupit v Americe balenou vodu, jeden kus. A nechápu, kde to vzali, to je úplná blbost. Je možný, že když jdeš do Kostka, což je něco jako pro nás makro, tak tam nakupuješ jen ve velkém množství a tam by to dávalo smysl. Ale normálně tam mají taky 2 litrovky, takže jsem to vůbec nepochopil. Jinak tady koupíš všude balenou vodu, půl litrovku, litr a půl a nejsem si jistý, jestli mají 2 litrovky, ale mají půl litr a půl a koupíš to úplně běžně. Druhá věc je to, že se to cenově třeba neplatí, ale to, co tam říkali, byla naprostá blbost. Vodu tady koupíš všude, koupíš Voss, nějakou švýcarskou, já jsem kupoval Voss a to švýcarskou, nepamatuji si teďka ten název, ale je to prostě průhledný, má to tady černý pruh a červený kříž. Nevím, jestli to má švýcarskou vlajku tam, prostě má to červený kříž s bílým. Prostě je tam je tam červený čtverec s bílým křížem, nevím, jestli to je švýcarský, myslím, že to je ze Švýcarska, nejsem si jo, jsou tady nějaký vody z Islandu, tady je to mraky, těch vod tady je mraky. Takže voda tady není vůbec žádný problém, to jsem jako nepochopil, co to řekli za blbost. To je to nejmenší, protože tady vodou fakt ty lidi žijou docela. Tady to lidi fakt jako vodou žijou hodně. Takže to s tou vodou byla prostá blbost. Teď jsem zapomněl. Ilustrační záběry na jídlo. Takže jídla, to, co tady můžete koupit, tady dám pár záběrů
To je neskutečný, jo, jenom chlebu tady je 10 000 druhů, když jdete koupit chleba obyčejně. Oni tady nemají normální chleba tolik, na hodně místech ho mají. Jo, normálně jdete do normálního obchodu a chleba tady je skoro, je to dost hodně podobný tomu našemu. Koupíte tady i normální chleba, co vypadá jak náš, akorát, že to je v Whole Foods. Akorát ho většinou koupíte v Whole Foods. Normálních jako sámoškách, že, což je třeba Target, Walmart, tak tam ho nemají, jo. Ale jdete do Whole Foods, tam jsou pekárny a normálně ho mají. Ve většině běžných obchodů ale mají ty sladký chleby, což je většinou ten tousták a mají různý, jo, může to být z kořice s rozinkama, sladší, slaný, všechno možný. Vlastně na poslední věc jsem se musel přesunout, protože prostě musel, takže zase se mi změnilo světlo, protože je o něco větší tma a já jsem se dostal na větší světlo. Což znamená, že tady mám teďka stín, což je paráda. Naštěstí tahle věc bude rychlá. Poslední věc tady je strašně zvláštní, nebo jiná. Holky tady jsou prostě vysoký. Já mám 1,75 m a skoro každý, komu je 12, každá holka v 15 je vysoká jak já. Nebo trošku menší. Což bych řekl, že v Česku máme menší holky. Takže takový ten boj o tu vejšku kluka jsem tady trošku pochopil, jelikož holky tady jsou vyšší než u nás. Ale dává to smysl na TikToku, že holky z Česka přetahují ten trend z Ameriky do Česka a chtějí strašně jako 2 metry týpky z NBA, když mají 1,60 m. Já bych řekl, že u nás holky jsou docela malý, nebo nejsou tak vysoký, v průměru nemáme podle mě holky 1,75 m. A zároveň kluci nejsou zas tak malí vůči holkám, takže mi to nedává úplně smysl, celá ta válka proporční. A zároveň kluci tady jsou vysoký, takže vůbec nechápu, nebo dost kluků tady vysokých. A podle mě 1,75 m je jako jako normální, jako v pohodě i kluk, holka. Je 1,70 m. Takže to by bylo pro tenhle malej tolok všechno. Jestli máte nějaké otázky ohledně nějaký věci tady, tak se můžete ptát a dá se o tom dělat něco víc, ale toho je takový to, co mě teďka napadlo. A budu se těšit u dalšího videa. No, takže to by bylo pro... Budu rád, když dáte like, odběr, zazdílíte to. Všech mých 7 fanoušků vám bude vděčný. Mějte se krásně.